Kolín, krásné město. To ale nikdo netuší, že se tu někomu nelíbí. Ahoj, draku. Kolín je nudný. Jdu pryč. A kam? Třeba do Tramtárie. Musím ho sledovat, je to tam nebezpečné. Jdu. Ahoj, Karle, kam jdeš? Do Tramtárie. Dáme ti něco na cestu. Dík. Tak čau. A tak Karel šel a šel, až byla kolem něho hustá mla. To snad ne. Počkat. Je, já jsem z papíru, co se to stalo? A jak se Karel blížil do Tramtárie, děli se věci. Potkal divné tvory, které nikdy předtím neviděl, neslyšel, ani o nich nepřemýšlel. Karkulka a vlk na rožni, to je divný. Zavolám ochránce zvířat. Všude dobře, ale tady nejlíp. Mňam, mňam, mňam. A když kolem Karla prošla výprava sedmi sněhurek, vyjádřil upřímnou soustrast a měl slzy v očích. Aj, Gary. Mňau, mňau, mňau. Najednou přilétli draci. Pomoc! Ale v poslední chvilce ho zachránil jeho kamarád drak z Kolína, který byl právě na návštěvě u příbuzných. Rychle ho čapl a letěl s ním pryč, zpátky domů do Kolína. Letěli. Proletěli zase mlhou a Karel si zapamatoval důležitou věc. Všude dobře, doma nejít. Jupí! Jupí!